jsem Petr a dneska si ukážeme, jak vylepšit tady to Entra 3 tímhle suprovým LED světlem. Použijeme k tomu pár šroubků, tuhle tu assembláž, kterou jsem utnul na Thingiverse, a celý to pak krásně schováme tady tím kontejnerem. Proč právě tuhle tu lampu? Tahle ta lampa má dva skvělé výchyty. Jednak má otočnou tady tu svítící plochu a jednak na rozdíl od většiny LED pásků, který si tam dáte, tak má tady to distorzní sklo, který to světlo rozbije, udělá ho měkčí. A taky to má vypínač. Takže budeme k tomu potřebovat pár tady těch šroubků, tuhle lampu a tady tu vytisklou asembláž. Oboustrannou pásku, nějaký kleště na úpravu tady toho kabelu a asi 50 cm kabelu Cili, který má 3 vodiče o 0,7 mm. Pak budeme potřebovat imbus 3, imbus 4 a taky klíč na utahování 7. Šrouby 10 mm s imbusovou hlavou. Nějaký 7. K tomu matice M4 šrouby 20, 2, ty jsou na ten kontejner, k tomu matičky, a pak M5, které jsou dlouhý asi 27, s podložkou. První, co uděláme, že určitě odpojíme napájení. Pracujeme s elektrickým zařízením, takže bychom měli dodržovat nějakou bezpečnost a hlavně odbornost. Každý, kdo to dělá, dělá to na vlastní riziko. Takže prvně si uvolníme teda tady ten nosič filamentu. Použijeme na to teda tu trojku imbus. Uvolníme všechny tyhle ty šroubky. Jeden tam může zůstat. Uvolníme si zdroj, protože s ním pak dál budeme pracovat. Odpojíme ho tady od napájení toho Andrew. Tady budete muset trošku použít sílu. Tak, a teď už jenom odšroubovat tady tyhle ty malé šroubky, aby jsme se dostali ke kontaktům. Zepředu. Odšroubovat tady ten vypínač nebo konektor. Máte štěstí, že jdu kolem. Tak a pustíme se do díla. Tady je teda konektor, na začátku je 0, v prostředku ochranný vodič, nejblíž tělu fáze. Může dojít k samotné instalaci té asembláže. Takže tady máme tenhle díl, tady protáhneme kabel. Tady to je trochu těžší část, protože musíte vychytat tu díru, tak aby tam byla opravdu natěsno, a pak to tam prostě silou natlačit. Tak, sedí jak prdel na hrnec. Díky jakhle těm dvou matkám se nám to podaří líp dotáhnout, jo?
Tady to je o trošku zase násilnější část, ale buďte velmi opatrní. Pokud jste si to vytiskli třeba v PLA, tak ty V sloty můžou být docela křehký. Tak a vracíme se ke zdroji napájení, takhle pěkně tam protáhneme lištou ten kabel, aby jsme byli tak asi dlouhej. Když tohle máme, můžeme si krásně zase přišroubovat zpátky skříň se zdrojem napětí. No a do té černé schránky dole, co drží konektor, vykoušeme nějakou malou dírku, aby jsme tam ten kabel nějak pohodlně dostali. Při vykousávání té díry buďte opatrný, ať vám to nepraskne. Možná je to lepší odvrtat nebo uštípnout štípačkama, který mají ty čelisti kolmý. Tak teď, jak vidíte, se hrabu filtrice v tom zdroji a vpravo je teda v páze, v prostředku je nulák a vlevo je teda úplně vlevo, je ochranný vodič. Ten kryt zase dáme zpátky, celý to pěkně zadeklujeme. No a až to budete mít hezky teda zadělaný, nezapomeňte vzadu připojit ten napájecí propojovací kabel, protože já jsem se poprvé vyděsil, když jsem to zkompletoval, protože jsem ten přístroj zapnul a on samozřejmě nešel, svítilo jenom světlo. Poměrně hezky mě to vystrašilo. Došroubujeme teda poslední šroubek, čímž zafixujeme ten zdroj. Upevníme zpátky nosič filamentu. Tak a teď už použijeme ty další šrouby, myslím, že jsou to 20, takže zkompletujeme tady ten kontejner. Pěkně to utáhneme, aby nám to víčko samo nepadalo dolů. Tak a tady použijeme obou stránku, aby to na tom pěkně drželo, aby jsme to nějakým neopatrným pohybem neulomili, nebo aby se to neklepalo. Ono to má alokaci stejně ze spoda, takže by se to nestalo a takhle to bude hezčí. Nasadíme to do V-slotu, utáhneme šrouby a použijeme ty 25 nebo 30 šrouby s podložkou na to, aby jsme to LED světlo krásně zafixovali. Tak, teď se vám nemůže stát, že to pohybem ze spoda prostě ulomíte. Takže přidáme tam filament, píchneme to do zdroje a teď bude okamžik pravdy. Nezapomeňte, že ve spodu je vypínač. O, jetus, to je taková paráda. Teď už si vytiskneme poslední díl a to je krytka toho kabelu. Protože jsem cimperlich, tak potřebuju mít všechno tip-top. No řekněte, není to paráda? Tak, Kareto, díky za zhlídnutí. Jestli se vám video líbilo, dejte like. A těším se na další video, kde bych se chtěl věnovat Raspberry Pi a Octoprintu. Takže uvidíme se příště.